ještě právě. Ahoj všem, dneska se vám hlásíme z backstage na natáčení na zvukových zkouškách dnešního předávání Andělů. Já teda asi žádnýho nedostanu, ale dneska jsme tady hlavně kvůli Arakainu, tak pojďme na první klípek. Dřív než se rozjede přímý přenos předávání Andělů za rok 2011, je potřeba všechno nazvučit a vyzkoušet. No a vy se teď s námi můžete krátce podívat na zvukovku Arakainu, při které klukům vypomohla Marta Jandová, která zaskočila za Lucí Bílou. Oh,
30 let Arakainu je za váma, tak nějaký ohlídnutí za těma 30 rokama, je to dlouhá cesta, tak jak bys to tak hodnotil těch 30 let zpětně? No 30 let je hrozný číslo, je to hrozná doba, já tomu ani nějak prostě nemůžu věřit, že nedávno jsme obíhali s českýma kytarama, s českýma strunama, zkoušeli jsme nějaký písničky a najednou prostě je za náma 30 let a ani se člověk neohlídne, jo. Ale musím říct, že jsem s těma 30 rokama spokojený, protože ta kapela prošla obrovským vývojem a stalo se z ní profesionální těleso, který pořád má dneska platnost a jsme rádi, že i po takové době, i v našem věku, že vlastně pořád můžeme fungovat. Takže jako i to, že jsme přestáli výměnu celkem zásadního zpěváka Aleše Brichty, máme Honzu Toužimského, který je vynikající, že jo. Takže tam současná sestava, která je malinko mladší, samozřejmě já jsem vlastně už nejstarší, když jsem byl nejmladší, tak jede prostě jako namazaný stroj a my jsme hrozně spokojení. No vyjedete teďka turné k těm 30 letům, samozřejmě hostem je Lucie Bílá, to je velká aktuální zpráva, která už samozřejmě letí tady republikou. Těch koncertů bude 14, co bys tak jako divákům, fanouškům doporučil, co tam bude, co tam uvidějí, na co je pozveš? Tak já bych především vlastně chtěl poděkovat veřejně, především Lucii Bílí, protože hlavně je to její zásluha, že se postarala o to, aby mohla odjet všech těch 14 koncertů. Překládali jsme pracně naše termíny, její termíny, rušila představení různě a to, aby prostě mohla se účastnit všech 14 koncertů, protože Lucka nechyběla nikdy na žádném našem výročí, ale vždycky to byl jeden nějaký výjimečnější koncert, ať to byla Lucerna nebo sportovní hala v Edenu s Filharmonií, ale tentokrát je to trošku jiný. My tomu říkáme, nebo i s Luckou společně, že se vlastně vrátila do Arakainu a stala se znovu na tuhletu sezónu členem. Což je takový milý, pěkný, není to prostě jenom host, který tam přijde zaspívat jednu, dvě písničky. Tím pádem pro lidi máme připravený takový překvapení, který vlastně dneska můžu říct, protože to poběží asi, když ty koncerty už diváci uvidějí, tak Lucie bude mít dost velký prostor, bude tam mít vlastně hodinový prostor pro sebe. A my si říkáme, jelikož 30 let, tak je tam ta trojka, že jo? Takže 3 hodiny, 30 písniček, tím pár, 3 bloky. Tím pádem to rozdělíme tak, že pojedeme koncertní program podle osy časový, tak jak vycházely desky. No a protože máme 15 desek, tak si každý asi dokáže spočítat, že do 30 písniček se vejdou maximálně 2 z každý, jo. To prostě se nezavděčíme všem samozřejmě, že jo, ale musíme to pojmout takhle a vlastně jakoby stručně a rychle, protože máme na kontě nějakých, já nevím, plásme 200 písniček, že jo, a to prostě, to bychom neobehráli za týden. Takže ten koncert bude vypadat tímhle tím způsobem, že se bude odvíjet podle toho, jak jsme vydávali desky a z každý desky samozřejmě zazní nějaký hit. Jasně, Lucie Bílá, křehká žena mezi tvrdými rockery. Jak to funguje? Jak jste vůbec se dali dohromady? Nebo jaký to byl nápad? Ono musím říct, Lucie Bílá působí křehce, ona je samozřejmě štíhlá, drobná, křehká, ale ona vůbec jako ve svým projevem a myšlením křehká není. To je ďábel, prostě to je energie, to je taková ta zdravá agresivita a je to člověk, který je nabušený jak zpěvově, tak i myšlenkově a je prostě, je to takovej života budič, takovej generátor prostě všeho. A to, že jako jsme se takhle dali zase dohromady, je prostě, jak jsem říkal, úplně normální, protože kdysi jsme jí ke spolupráci přizvali, když byla začínající taková amatérská zpěvačka a šila, jak ona říká, ty límečky někde v nějaký drutěvě. A od té doby prostě nám takhle zůstala po těch výročích a tím pádem ta spojnice se nabízela úplně jasně. No. Takže těším se na to, že ta Lucka se ukáže lidem v poloze, kterou od ní neznají nebo jí zná málo lidí a který třeba to ani netušejí u ní. Dneska jste tady na Andělek hráli věc od AC/DC. Budete hrát s Luckou, kterou dneska tady zastoupila na zvukovce Marta Jandová. Myslím, že je docela taky dobrá volba na ten záskok. Neuvažujete třeba do příštích let dalšíma hostama jako třeba Martou Jandovou? Marta Jandová je samozřejmě výborná zpěvačka, hlavně to je absolutně rocková zpěvačka, protože má svoji kapelu v Německu Die Happy. Martičku dobře známe, když jsme točívali u Petra Jandy na Propasti, tak prostě jsme se vydávali. Marta Jandová dokonce s náma spolupracovala na jednom projektu, takže máme s ní i společnou písničku, to je hrozně šikovná. Nicméně tady jako moderátorka samozřejmě jako záskok byla excelentní, výborná, lepší záskok jsme si nemohli přát, že jo. Ale prostě Lucka je Lucka, no.
časy má slepený. Já v čísle koženým jsem zkoulený, nemůžu spát. Proč jsem tě uviděl, víš, teď bych chtěl ti jméno dát. Postel je studený, nikdo neleží, jen hloupej stín. Marilyn. U kola štěstí doufám, že mi tě osud zpěvák Arakainu Honza Toužimský. V Arakainu se teď vlastně už stálice. Toto Arakainu se přišel za Petra Koláře. Jak jsi se k tomu vůbec dostal? K tomu, že se teďka frontmanem Arakainu? Tak v podstatě to vzniklo asi tak, že Jirka Urban starší má syna. Jirka Urbana mladšího dá rozum, že jo? No a potřeboval tenkrát jakoby naspívat nějaký démáček pro svou kapelu, nějakou linku. A protože jsme se tak znali, občas jsme, já bydlel na Žižkově v té době tenkrát ještě, zašli jsme do Kainu a tak slovo dalo slovo, naspíval jsem démáček a Jirka měl hned doma pěkný jakoby jako mustr. Když Petr odcházel, tak měl takový mustr zpěváka, který by se tam po případě hodil. Takhle to nějak vzniklo. No, takže mi rovnou pak volal Jirka Urban a bylo to hned.
Ty jsi vlastně třetím zpěvákem Arakainu v pořadí. Jak vnímáš takový ty ortodoxní Arakaináky, který tvrdí, že bez Aleše Brychty už to prostě není Arakain? Vnímáš to vůbec, nebo jak na to reaguješ? Takhle, já je chápu, to je prostě jasný. Já kdyby jsem miloval kapelu, ve který někdo zpíval 20 let, já bych se těžko směřoval s něčím, že je tam nový zpěvák, že tam je prostě jiný frontman, to prostě úplně je mi jasný, Aleš je výborný textář a prostě nějaký čas v té kapele dlouhý čas strávil a samozřejmě to všechno má svoje a to prostě chápu, to je jasné, ale já vlastně tyhle lidi, já je chápu, ale neřeším, protože kdyby jsem to měl řešit, tak se z toho zblázním a nemohl bych sem jakoby dělat to, co dělám, nemohl bych tam zpívat, nebavilo by mě to. Já prostě tu muziku zpívám proto, protože tu tvrdou muziku jsem vždycky měl rád, mám ji tak jako trošku v sobě tak nějak zaklíněnou a vlastně nic jiného asi bych ani zpívat nemohl s tím hlasem, co mám. A takže vím úplně jasně, kam patřím a zpívám muziku, která mě baví a to je pro mě daný a jasný. Jestli někdo má rád Arakain s Alešem Brychtou, nebo bývalý Arakain s Alešem Brychtou, nebo ten nynější teďkon, to je každýho věc, prostě no to. No ty kromě Arakainu zpíváš samozřejmě i jinde, konkrétně teda v muzikálech. Co teďka je aktuální tvoje role, nebo kde teď hraješ, kam by si nás pozval na sebe, na muzikál? Tak pozval bych se vás určitě třeba teďko na znovu obnovenou premiéru Jesus Christ Superstar, která se hraje v Karlínském divadle. Je to opravdu krásné představení. Už jenom samotný to divadlo je nádherný a je tam hrozně příjemný tým a dobře se tam prostě všechno jakoby dělá. Tak to je příjemná věc. Určitě třeba taky na rokovou operu Oidipus, kde hraju vlastně Oidipa. A to je taky moc pěkná věc a je to takový opravdu zase pro ty rockery, metalisty, že ta muzika je tam opravdu tvrdá, groovová. Takže si přijdou ty lidi, tvrdší horaženci přijdou na svý. No a nebo Antigona rocková opera, to je vlastně takový pokračování vlastně jako by, no. Takže na tady ty dvě věci třeba. Tak jo, díky moc a hodně štěstí na turné. Taky děkuju. Nedovolím nikdy skácet tenhle strom. To, co má, je velký dar, já věřím jej. Krátkou cestu života ti zvolil on. Na koho tu házíš vinu, tak se neotáčej. Dělo jako pen, dělo jako kmen, taky stárne s tebou, taky stárne. Tak seber se a vstáň.